Vítejte u videa TOP 5 nejděsivějších videí z Redditu. Číslo 1. Nemocnice. Uživatel jménem Stalker The Zone nahrál na Reddit video, které se rychle stalo populárním. Video je natočené v nemocnici, kde sám dělá nebo dělal security. See, I fucking don't. Jak sám popisuje situaci na videu. Židle byla na druhé straně chodby při mé první obchůzce. Při mé druhé se nacházela na místě, kde teď natáčím. Tohle opravdu poprvé, co jsem měl takový děsivý zážitek. Nikdy jsem nic nevěřil, dokud se tohle nestalo. Číslo 2. Duch pod trampolínou. Uživatel jmenuje SpiderSerk Discus Tank nahrál video svého kamaráda, jak skáče z výšky na trampolínu, na které jsou položené různé předměty. Nečekali, že jel natočí něco, co se stane zajímavé pro tisíce lidí na Redditu. Sám uživatel popisuje situaci svými slovy. Tohle video bylo natočeno kamarádem mého kamaráda pár let zpět. V levém rohu videa můžete vidět figuru oblečenou v bílém s černými vlasy vylezající spod trampolíny. Do tohoto dne stále nemáme ponětí, co to je za osobu. Co si o tom myslíte? Posuďte sami. Číslo 3. Orb s dítětem. Orb je světelná anomálie, která se objevuje na záznamech jak na videu, tak i na fotkách. Často hodně vyšetřovatelů paranormálních jevů tyto orby považuje za projevení duší a jejich snaha o stělesnění. Uživatel jménem GhostPubs1 nahrál na Reddit půl roku zpět video z chůvičky s kamerou, kde je natočen jeho syn. Orby jako takové většinou jen prolétávají přes kameru a jsou neutrální. V tomhle případě to ale neplatí. Uživatel k tomuto záznamu přidal i krátký popis situace. Jsem si na 96% jistý, že jsme zachytili ducha na kameru, který tahá mého skoro dvouletého syna za nohu mezi tím, co spí ve své postýlce. Číslo 4. Přetahování. Video uživatele Terris Funk nahrál na Reddit video, které zachycuje pravděpodobně její nebo jeho dítě, které se přetahuje s neznámou entitou.
Sledujte tedy dítě a ovladač, který drží v ruce. Myslíte si, že tohle dokáže dítě vymyslet a vytvářet tyto pohyby s ovladačem? Nebo se jedná o něco nadpřirozeného? Posuďte sami. Číslo 5. Panenka z druhé světové. Pro lidi, kteří nemají v lásce panenky, v tomhle případě možná i klauny, tak doporučuji tuhle sekci přeskočit. Video od uživatele Nota Boroda Tot 69 zachycuje starou hlavu panenky z druhé světové války, která je uložena ve vitríně. To, co se začne na nahrávce dít, začne nahánět opravdu husí kůži. Jak můžete vidět, panenka začne mrkat a neznámý zdroj energie otevře vitrínu. Myslíte si, že tohle může být pouze nějaký mechanismus a kamera je nastrčena tak, aby to vše nahrála? Nebo se na nahrávce opravdu něco děje, co se nedá vysvětlit? Posuďte sami. Děkuji, že jste se podívali na video až do konce. Co si myslíte o těchto videích? Jsou reálné? Nebo pouze hoax. Nezapomeňte, pokud máte také nějaké videa, nebo jste nějaké našli na internetu, nebojte se mi je poslat na příslušnou adresu. Určitě se na ně podívám a je pravděpodobné, že se můžu ukázat v dalším videu i s vaším jménem. Pokud se vám líbí mé videa, budu rád, když mi podpoříte lajkem nebo odběrem. Jestli nechcete, aby vám utekla mé videa, zapněte si upozornění hned vedle tlačítka odběru. Děkuji a nashledanou.